Tak zdravím lidi, tady spálený Martin. Momentálně jsem asi 3 dny po mém pokusu o výstup a teďka jsem v základním táboře, kde tak nějak si snažím léčit ty spáleniny, které jsem si způsobil na Elbrusu. Částečně kvůli tomu, že jsem tam byl docela dlouho, částečně kvůli tomu, že jsem se tak nějak nenamazal na ten poslední výstup. No, momentálně nemáme tak nějak co dělat, sedíme tady, budeme nahrávat nějaký skeče a takovýhle věci. A jinak včera jsme byli na Chegetu, což je jedna hora, na kterou se dá dostat tak nějak lanovkou. A jsme vyjeli, pak jsme byli zastavený cedulí pohraniční zóny, protože jsme v tu dobu neměli povolení ke vstupu do pohraniční zóny. Jinak za mnou pravděpodobně můžete vidět tady kachny, které jsou tady domácí, což je úplně nádherný a tak. No, jinak, jestli by se měl nějak vyjádřit k neúspěchu, tak to asi udělám v nějakém jiném videu a tak, a snad to bude dobrý. Každopádně, zítra bychom měli jet do Minerálních vod, což je tak nějak takový nějaký velký město, který tady je, a ze kterého budeme odlítat potom do Moskvy. No, takže doufám, že tam bude aspoň něco zajímavého, na co bychom se mohli kouknout a tak. No, to je tak asi všechno a zatím se mějte, čau.